Dobrý den. Vítáme vás u našeho podcastu Finanční slabikář, kde vám finanční témata představujeme jednoduše a srozumitelně. Tenhle podcast je náš firemní podcast. Jsme společnost MMT Consulting a sedí tady se mnou naše paní ředitelka Martina Malá. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Martino, můžete prosím ve zkratce nějak jednoduše vysvětlit, co naše společnost dělá? Určitě ráda. Naše společnost se zabývá komplexním finančním plánováním. To znamená pro představu, že vlastně každý máme nějaký svůj sen, cíl nebo plán a my klientům pomáháme a jdeme s nimi tou cestou, aby si vlastně ty svoje plány, sny a cíle splnili. Ať už je to příprava finančních prostředků na stáří, spoření pro děti nebo pořízení bydlení. A není to vlastně jenom ta finanční část, protože my se vlastně zabýváme i tím, aby jsme se na to podívali z různých úhlů pohledu. To znamená nejenom z pohledu financí, ale z pohledu práva nebo z pohledu daní. Takže opravdu všechny případy řešíme komplexně a díváme se na to, když uděláme třeba hypotéku, jak to bude v případě, když se něco těm klientům stane, jak na tom budou jejich nezletilé děti, jestli budou mít vdovecký důchod a vůbec vlastně všechny tyhle ty aspekty, které ty klienty v tom běžném životě mohou potkat. A je dobře, že jste nakousla ty hypotéky, protože to bude momentálně naše hlavní téma. Minule jsme si zase říkali nějaké informace ohledně hypoték. Dneska určitě zase budeme pokračovat. Máme tady takové těžší otázky, asi víc na rozmlouvání. A začneme asi první. Jakou výhodu a nevýhodu má vlastnit nemovitost? Výhody a nevýhody? A čím začneme? Výhodami? Pojďme na výhody, určitě. Tak když vlastním nemovitost, tak v podstatě mám střechu nad hlavou, mám kde bydlet. Tak to je dobrá výhoda. Eventuálně mohu tu nemovitost pronajímat, mohu tu nemovitost prodat, zpeněžit. To jsou asi ty hlavní výhody, když tu nemovitost vlastním. A nevýhoda, pokud ji vlastním, je ta, že se o ní musím starat. Ano. To znamená, abych ji nevybydlela, nebo aby mi ji nevybydleli nájemníci nebo podnájemníci. A musím platit daň z nemovitosti, která se mi vlastně v letošním roce navyšuje. Je tam daná i inflační doložka. Dobře. Jestli jste postřehli, ale je to v novinkách roku 2024. A potom bych možná se zeptala, jestli je výhodou nebo nevýhodou platit pojištění nemovitosti. To asi nebudeme nazývat výhodou nebo nevýhodou. V každém případě pojištění nemovitosti by určitě mělo být, protože pokud se mi něco stane, teď zase záleží, jestli mi na té nemovitosti záleží, protože pokud tu nemovitost mám bez nějakých dluhů, závazků a v podstatě ta nemovitost mi schoří a nebude mě to pálet, tak teoreticky pojištěnou nemovitost mít nemusím. Dobře. Pokud tu nemovitost mám na hypotéku a splácím hypotéku, tak tam mi banka nedovolí nemít pojištění nemovitosti. To, že nemovitost vlastním, ještě můžeme to vzít, nevím jestli jako výhodu nebo nevýhodu, ale říká se, že mě to uvazuje na jedno místo, ano. S čímž já tedy nesouhlasím. Samozřejmě, když vlastním nemovitost někde, to neznamená, že tam musím bydlet a že tam musím zůstat a že bych se nemohla odtrhnout od toho místa. Může mi to přinášet potom nějaké spíš, řekněme, složitější situace, kdy já budu bydlet někde v Evropě, budu nemovitost vlastnit v Praze nebo v České republice a samozřejmě o tu nemovitost bych se měla starat, někdo by mi ji měl spravovat, takže tam může být tahle záležitost asi složitější. Někdy se říká, že nemovitost vlastnit nemusím, respektive nebudu si přeci brát hypotéku na nemovitost, když nevím, jestli v tom daném městě zůstanu žít.
a je lepší nájem, ale to je zase otázka. Ano, nájem je rychlejší, dá se rychleji opustit, můžu se odstěhovat, nejsou tam žádné problémy s prodejem té nemovitosti nebo nějaké starosti s prodejem té nemovitosti. To může být taky výhoda, ale otázka je v podstatě, co já od života očekávám. Pokud se nebudu bavit, a to se zatím v těchto našich podcastech nebavíme o nějakých investičních nemovitostech, ale spíše řešíme to, jestli chci bydlet ve vlastním, anebo jestli chci bydlet v nájmu. Tady na to já navážu. Když si platím nájem, ale raději bych bydlela ve vlastním, vyplatí se mi na koupi nemovitosti hypotéka a když na to vlastní bydlení nemám sama? No, tak já začnu od konce. Když nemám na vlastní bydlení sama, tak asi nedostanu ani hypotéku na tu nemovitost. Pokud to budu chtít řešit sama. Takže pokud uvažuju o tom, že bych nechtěla bydlet nájmu, ale do budoucna bych eventuálně chtěla nějakou nemovitost vlastnit a nemám na to dostatečný příjem, tak tam přichází v úvahu požádat někoho, kdo mi příjem doloží. Až už to jsou rodiče, sourozenci. Tam je ale pozor, tam jsou některá úskalí v tom, že rodiče už mohou být vyššího věku, to znamená, já už nebudu mít hypotéku třeba na 30 let, ale pouze na 20, tím pádem se mi zvyšuje splátka té hypotéky a já ji nemusím utáhnout. Pokud třeba mi bude ručit kamarád nebo sourozenci, může taky být, tam samozřejmě zase, pokud do toho vztahu jakoby spoludlužníka vstupuje jakákoliv osoba, tak se zase počítají její příjmy, to znamená, záleží na tom, jestli kamarád je ženatý, kamarádka vdaná, jestli mají společné jmění, manželů nemají, protože tam zase do toho pak by vstupoval manžel, manželka, jestli má ten dotyčný dostatečný příjem, takže tam je jako zase víc aspektů, které se musí vlastně brát v potaz, ale není nikde řečeno, že by nemohl být spoludlužník. Nevýhoda pro něj je ta, že on vlastně v tu chvíli ručí za celou vaši hypotéku, i když by ta nemovitost nebyla napsaná na vás. Jo, takže to musí být někdo, u koho mám velkou důvěru, nebo on má velkou důvěru. On musí mít velkou důvěru ve vás, že po celou tu dobu, než vy ho z toho úvěru vyvážete, tak vlastně musí vědět, že vy budete splácet, jinak banka půjde samozřejmě za ním, pokud byste nesplácela, nebo ten dotyčný by nesplácel. A tak to je to, jestli si mohu vzít hypotéku, i když na to nemám, jedna část. A pokud bych tohleto vyřešila, anebo na tu hypotéku měla, tak zase, i když nechci splácet vysokou splátku, tak vlastně můžeme mít nějaké spolubydlení. To znamená, mám klienta, který vlastně takhle si kdysi pořídil nemovitost v Praze, byl to byt 3:1, ale on neměl přítelkyni, byl svobodný, mladý a vlastně díky tomu, že pronajímal další 2 pokoje svým kamarádům, tak vlastně tím měl na splátku té hypotéky nebo na 2/3 splátky té hypotéky a ve chvíli, kdy potom už založil rodinu, tak vlastně on už měl tu hypotéku splacenou. Chápu, to je elegantní řešení. Zeptám se ještě v návaznosti na tohle, když vlastně platím nájem, a chtěla bych najednou začít platit hypotéku, jak vlastně, proč se někdy stane to, že když mám na uplacení nájmu, takže mi tu hypotéku třeba nedají. Jo, že když bych vlastně platila stejné peníze za nájem nebo za hypotéku, tak se někdy stane, že ale tu hypotéku nedostanu. No, pokud mám dostatečný příjem, tak vlastně u nájmu vám nezkoumá nikdo, jestli jste dostatečně bonitní. To znamená, já to přeženu, budu mít příjem 20 000 a z toho 15 000 budu dávat na nájem, tak ten pronajímatel toho nezajímá, jestli jsem dostatečně bonitní. Ten toho zajímá, že mu každý měsíc
na účet přijde 15 000. Když půjdu do banky zažádat si o hypotéku a budu mít splátku 15 000 z mého 20 000 příjmu, tak tam už se počítá ta bonita jiným způsobem. Tam už musí mít nějaké životní minimum, je tam nějaká rezerva na splátku, samozřejmě jsou tam nějaké kritéria banky, která ona určuje, že vlastně se musím dostat třeba do 50% svého čistého příjmu, což byly ukazatele DTI, DSTI, které vlastně Česká národní banka v loňském roce zrušila. Jo, takže tam těch kritérií může být víc, které vlastně ta banka srovnává a určuje schopnost splácení toho klienta nebo tu rizikovost toho klienta, jestli je schopen splatit. Takže díky tomu. A další věc, že pokud bydlím v nájmu, tak nepotřebuji mít nemovitost do zástavy. Když to pokud budu chtít hypotéku, tak tu nemovitost mít musím. Jasně. Ale je pravdou, že ve většině případů s tím se taky potkávám, že se klienti ptají, jestli mohou dát do zástavy tu nemovitost, kterou kupují. Tak ano, primárně se dává do zástavy tato nemovitost. V jednom z předchozích dílů jsme se bavili o tom, že vyřídit hypotéku může trvat třeba 2 týdny, ale může to být i mnohem delší proces. Co když zatím třeba nemám vyhlídnutou nemovitost, kterou bych si chtěla koupit, nebo ten majitel nemovitosti, kterou bych chtěla, chce ty peníze jako rychle, hned teď, ideálně na ruku. Jak se dají řešit tyhle ty situace? Druhá část otázky, kterou jste mi položila, je trošičku složitější. Tam to nepůjde jen tak. Nicméně, pokud uvažuji o tom, že si jednoho dne budu chtít vzít hypotéku, chtěla bych si nějakým způsobem mít jistotu, že prostě budu ty peníze mít rychle k dispozici z té hypotéky, tak se to dá řešit takovým, řekněme, pohotovostním úvěrem. Ne každá banka ho nabízí, ale vlastně já mám schválený nějaký úvěrový rámec na své příjmy v tu prvotní chvíli. Mám tam zafixovanou sazbu, mám tam schválenou výši hypotéky, do které maximálně mohu jít a mám rok, v některých případech až 3 roky na to, abych si nemovitost dohledala. To znamená, vím, že prostě mám čas najít tu nemovitost, kterou potom ale následně musím dát do zástavy, nebo musím mít připravenou potom nemovitost i do zástavy. Jo, ale nemusím mít teď hned konkrétní nemovitost a nemusím vlastně hned teď tu nemovitost řešit a kupovat. Můžu si s bankou domluvit předčasnou hypotéku. Ale pozor, může mít zase přísnější podmínky, než pokud bych měla tu konkrétní danou nemovitost. A co kdybych měla ten úvěrový rámec schválený, zase příklad třeba na 2 miliony, ale nemovitost, kterou bych si chtěla koupit, by stála 3. Co s tím rozdílem? Tak budete muset ten rozdíl mít ve vlastních penězích nebo na svém účtě někde. No a nebo potom jedině zažádat o novou hypotéku s aktuálními podmínkami. Akorát pozor na to, i to odstoupení od takhle předčasně schváleného úvěru vás může stát velké poplatky. Takže si rozmyslet, jestli opravdu... Určitě. Jasně, chápu. Slyšela jsem, že je i možnost mít hypotéku nebo úvěr ze stavebního spoření. Jak to funguje a změnilo se teď něco po novém roce? Co se týká úvěru, tak tam spíše bude taková jakoby rozšířená účelovost. Jsou tam změny spíš pro ty stavební spořitelny, to bych tady asi nezmiňovala. Pro mě jako pro klienta se tam nic zásadního nemění. To, že je nižší státní podpora, se mi v úvěrech projeví velmi minimálně. Stále jsou produkty, které nabízejí tzv. Překlenovací úvěr a řádný úvěr ze stavebního spoření. Překlenovací úvěr je vlastně ve chvíli, kdy já nesplňuji kritéria stavební spořitelny, abych mohla mít řádný úvěr. Jenom tak jednoduše, překlenovací úvěr výše úrokové sazby je daná sazbou, která je aktuálně na trhu.
A na rozdíl od řádného úvěru, ten řádný úvěr vlastně už mám dopředu, když si sjednávám smlouvu, tak mám stanovenou výši úroku toho řádného úvěru. Jo, takže to jsou dva základní rozdíly. U řádného úvěru musím mít splněná ty kritéria, která mi banka dává, to znamená, musím mít nějaké peníze našetřené na stavebním spoření, ta smlouva musí trvat nějakou dobu a musí tam být splněno takzvané hodnotící číslo nebo ohodnocovací číslo podle toho, jak to stavební spořitelna nazývá. A jinak do té doby mám vždy překlenovací úvěr. Ale zase už dneska existují překlenovací úvěry s anuitní splátkou, takže ano, mohu si vzít i úvěr ze stavebního spoření. Tam je asi vyšší výhoda v tom, taková ta nejzákladnější, že vlastně stavební spořitelna mi dovolí vzít si překlenovací úvěr do určité výše bez zástavy nemovitosti. Jo, protože banka vlastně, pokud si beru hypotéku klasickou, tak vždy, ať už je účelová nebo neúčelová, tak vždy musí být zástava nemovitosti. Je jedno, jaká výše té hypotéky je. Když to stavební nebo úvěr ze stavebního spoření nebo překlenovací úvěr ze stavebního spoření vlastně mohu mít třeba i do milionu bez zástavy nemovitosti. Pozor, tam se mi to může projevit na úrocích, protože pokud nemám tu zástavu nemovitosti, tak už je tam zase vyšší úrok. Pojďme se pobavit trošku o tématu, které tady ještě úplně nezaznělo, nebo možná jenom v lehkém náznaku. Vyplatí se mi hypotéka na investici? Tak. Hypotéka na investici, to je otázka. Jo, samozřejmě, co to je ta investice? Co je pro mě ta investice? Pokud to vemu jednoduše, moje představa, mám nemovitost, budu ji pronajímat a ten nájem, který mně přijde, mi zaplatí hypotéku a nejlépe ještě přeplatí, abych já na tom něco vydělala. To je asi takovej ten nejběžnější příklad toho, že prostě ano, mám nemovitost na investici. Jo, samozřejmě tam já musím počítat s tím, že pokud jsou vyšší úrokové sazby, záleží i kolik ta nemovitost stojí, tak se mi může stát, což se v dnešní době děje, že vlastně nemovitosti mají vysoké ceny, je vysoká úroková sazba u hypoték a pokud to spočtete, tak se vám vlastně stane to, že vy zjistíte, že ten nájem, za který to pronajmete, už vůbec nemusí pokrýt ani splátku té hypotéky. Jo, takže tam rozmyslet. Na druhou stranu můžu se podívat na to, co uvažuji s tou nemovitostí, jestli do budoucna třeba tu nemovitost chci vlastnit, chci například, nevím, pro své děti, i když nemyslím si, že bych měla dětem darovat nemovitosti, které si za života pořídím, ale to je otázka zase na jinou diskuzi a debatu. A uvažuji o tom, že tu nemovitost chci mít, tak se na to můžu podívat i z pohledu toho, že ta nemovitost mi může narůstat o hodnotu vlastně, kdybych počítala nějaká 3%. A můžu to brát tak, že vlastně ten nájem mi může pokrýt aspoň úroky vlastně té splátky. To znamená, ano, já budu doplácet, ale doplácím jistinu, kterou já jsem si nenaspořila a doplácím ji vlastně v rámci té hypotéky. To je také úhel pohledu. Já neříkám, že to je správně, nebo že to je úplně to super, ta investiční nemovitost. Ale já si spíš na začátku musím říct, co to pro mě, ta koupě té nemovitosti znamená a co od toho očekávám a co chci. Protože i když koupím vlastně tu nemovitost na ten pronájem klasický, že mě to bude generovat nějaký příjem, tak musím počítat s tím, že ta nemovitost nemusí být obsazená celý rok, že do té nemovitosti budu muset zainvestovat nějaké peníze, udělat nějakou rekonstrukci. I tohle se může stát, takže to chci propočítat, ale ten krok číslo 1 by mělo být říci, jak o té nemovitosti uvažuji. A pak se můžeme bavit, jestli se mi vyplatí ta investiční nemovitost nebo nevyplatí. Na druhou stranu, já jsem tady zmiňovala, že nemovitost mi poroste na hodnotě. Ona ale také nemusí. Může nastat nějaká situace. V loňském roce jsem řešila, nebo už je to 2 roky zpátky, co jsem řešila s klienty hypotéku.
investiční nemovitosti, bavili jsme se o hodnotě těch nemovitostí a vím, že jsme tam hodně diskutovali s klientem, protože on zažil, je to teda původem cizinec, ale své zemi zažil válku, kdy opravdu ty nemovitosti všechny ztratily na hodnotě. Jo, naštěstí ta zem dneska funguje, všechno je tam už v pořádku, ale prostě v tu dobu to bylo úplně jinak. A asi si nikdo nedokážeme představit tyhle situace, pokud jsme si je neprožili, takže je důležité i dopředu předjímat nebo uvědomovat si, co se může stát a jak to vlastně bude fungovat. Chápu. Teď taková záludná. Ještě záludnější, než byly doteď. Proč se mi vyplatí řešit hypotéku s finančními poradci? Tak a teď bych si asi měla přihřát polívčičku sama pro sebe. Ale mám zkušenosti a nedávno jsem zrovna i četla na Facebooku takový příspěvek v rámci nějaké skupiny, která vlastně tam pokládají lidé dotazy ohledně hypoték. Pokud máte dobrého finančního poradce, který opravdu té práci rozumí a nejde mu jenom o rychlé získání hypotéky, provize, rychlé vyřešení, tak ten poradce vlastně by měl jít s vámi nebo udělat s vámi každý krok. Jednak, co vidím já výhodu, aspoň jak pracujeme my, je to, že vlastně my s tím klientem můžeme pracovat i po pracovní době. Pokud ten klient je zaměstnaný a potřebuje mít od do, být v zaměstnání, nemůže se uvolnit, tak vlastně můžeme si dovolit udělat schůzku i večer, kdy na to ten klient má klid. Já si pamatuju, kdy jsem jezdila na jednu schůzku opravdu v 9 hodin večer, a protože ta rodina stavěla dům a opravdu tam měli hodně otázek a chtěli to znát a vědět a měli 2 malé děti, které nikdo neměl kam, nebo neměli hlídání, tak vlastně jsme jezdili na tyhle schůzky i večer. Pardon, přeruším vás zase, co já jsem zažila, za klientama jsem byla v porodnici. Jo, ano. Druhý den po porodu. Ano. Takže i to jsme schopni vyřešit a zvládnout, je to tak. Jo, když půjdete do banky, tak ta bankéřka za vámi na ulici nevyběhne, aby za vámi došla do práce, podepsat jeden papír nebo za tím klientem. Jo, takže myslím si, že ta flexibilita tam může být velmi zajímavá pro toho klienta. Ušetří to hodně času. Může ten poradce, třeba co my máme jako službu, pokud to jde, vyřizujeme i katastr nemovitostí. To znamená, dojedeme na katastr, podáme návrhy na vklad, ten klient to opravdu podepíše. Poradce může ověřovat podpisy v některých případech zrovna tak jako ten bankéř. A jakou já mám zkušenost, většinou, když se to řeší v bankách, tak je člověk, který je úvěrář a vyřizuje hypotéku. Ale potom, když se čerpá ta hypotéka, tak už vás pošle, nebo toho klienta zase pošle k někomu jinému. A většinou to bývá potom už na přepážky. A na přepážkách jsou většinou lidi, kteří nemají dostatečnou praxi. Tudíž se mi stalo v několika případech, a to byla třeba i ta diskuze na téma, co jsem zmiňovala na Facebooku, že pokud se začala vyřizovat hypotéka, bylo to hrozně super, ale potom vlastně už to tak super nebylo, protože už začaly být první problémy a neuměli si s tím poradit a potom vlastně přepinkli toho klienta, a to je zase spíš práce nebo nekvalitní práce poradce, kdy připinkli klienta do banky, protože už vlastně to řešila jenom banka, ona si to vymozuje a prostě ty bankéři nedali tu kvalitní službu, nedali tu odpověď, takže já jsem taky byla třeba s klienty, nebo já chodím s klienty, i pokud musíme podepsat tu úvěrovou dokumentaci v bance a jsem tam s nimi, kdy teda bankéř s nima jedná, protože on musí, že jo, v rámci té banky, ale na druhou stranu, pokud nezná nějakou odpověď nebo ty klienti neví, tak se jim to snažím přetlumočit do jejich jazyka a vysvětluju jim, jak to vlastně je myšleno, jak je to míněno. Takže i to je výhoda toho poradce. Nehledě na to, že poradce neřeší jenom tu konkrétní hypotéku, ale měl by toho klienta upozornit na ty situace, které mohou nastat, co se stane když. A vlastně ten poradce s tím klientem jde po celou dobu té hypotéky.
Když to v bance to není. Tam ty lidi jsou zaměstnaní, dneska tam jsou, za 5 let tam být nemusí, i když mohou, já neříkám. Jo, ale prostě je tam větší ta fluktuace, než i když zase i u poradců může být fluktuace. Jo, ale prostě tohle je ta výhoda. Myslím si, že i ten poradce dokáže pro toho klienta vyjednat nějaké podmínky, ať už se týká poplatků, ať už se týká úrokových sazeb. Jo, vidím to jako tu komplexnost, pokud ta práce je samozřejmě odvedená tak jedna. A když už bych se rozhodla, že si hypotéku vezmu, začali bychom o ní třeba jednat, proč je potřeba řešit finance komplexně? Co všechno může hypotéka ovlivnit? No, splácení hypotéky vám může ovlivnit, co se týká financí, vlastně všechno. Aha. Protože ve chvíli, kdy já mám hypotéku, jsem povinna splácet, jinak se mohu dostat do nějakých problémů a o tu nemovitost mohu přijít. A tím pádem i o střechu nad hlavou. Takže tam se vlastně může stát cokoliv. Můžu přijít o práci, může mě stihnout nějaká vážná nemoc, kdy už nebudu moc pracovat, může tam nastat smrt, může tam nastat přírůstek do rodiny a rodičovská dovolená, aby jsme to brali zase z té veselější stránky. Jo, ale zase mě to omezí na nějakou dobu příjem, takže vlastně z toho důvodu ty životní situace mi tu vlastně nevím, jestli životní situace mi ovlivní tu hypotéku, nebo spíš hypotéka mi může ovlivňovat značně tyhle životní situace. A pokud se řeší ty finance komplexně a řeší se třeba i s někým, s kým to mohu zkonzultovat a on mi může říct i, co se vlastně může stát. Já si to nemusím na začátku ve 20 letech nebo ve 30 letech vlastně vůbec uvědomit, co všechno se může stát, a pokud ten odborník tu praxi má a ví, co se stát může, tak tomu klientovi to může nastínit a říct a vymyslet mu třeba i řešení, jak by to mohlo být teď a jak se vlastně na to připravit. Jenom teda dodám, že pokud by vás zajímaly odpovědi na další otázky, například ohledně toho úmrtí partnera nebo změny zaměstnání, tak si pusťte naše předchozí díly, kde jsme na spoustu otázek odpovídali. Pro dnešek já Martině poděkuju a doufám, že se uvidíme u nějakého příštího dílu. Pokud vás samozřejmě bude cokoliv zajímat nebo byste chtěli poradit s překlenovacími úvěry, s jakýmikoliv hypotékami, tak nám dejte vědět. Můžete napsat do komentářů nebo nám zprávu. Jsme tady pro vás a myslíme si, že vaše peníze si zaslouží naši péči. Tak děkujeme moc. Nashledanou.